Dne 5.10. se 6. třídy podívali do pravěku. V místním domě dětí a mládeže je čekal výukový program. Nejprve se rozdělili na dvě skupiny, ve kterých celé dopoledne plnili různé úkoly. Některé slova jsou samozřejmě takový dost nesrozumitelný. Kámen, nůžky, kůže. No a teplo. No to jo. A co další? Brání proti divokým zvířatům. Vracel po cestě do vesnice, ještě projde cípem lesa a uvidí pole a za nimi několik domů. Pšenice i ječmen už nasazují klasy, čočka se taky pěkně zelená a upodál ve stráni určitě kluci hlídají dobytek. A vy si uděláte vzor. První skupina se zabývala pravěkou keramikou. Například řadili keramické nádoby podle stáří, zkoumali způsob zdobení nádob a na závěr tohoto bloku vyrobili repliku vypichované keramické mísy. Kde se ta keramika dělala? A je to nejstarší keramika vůbec, kterou našli pravěku, že začali tu keramiku používat. Opakuje, to je správně. To, co je jinak, tak je problém. Vlastně tohle je takový známý nález hodně, protože je to první hrníček. Dura lipový holíka, to je jasná. Tohle z čeho to je? Druhá skupina se zaměřila na pravěké nástroje a náčiní. Ohmatali si pazourky, sekry a další kamenné a kostěné výrobky. Vyzkoušeli si tkání, tedy splétání líka v pevné provázky. Je to ze smrkový kůry. Takže doprostřed. Takže doprostřed. A kde? No, teď jsme. To chce doma trénovat. Ještě máme. Už to tady. To nádobí kolem sebe. My je taky máme kolem sebe, že jo? Ale my je nepotřebujeme, my si to nevšímáme. Zatímco ty, když jsme žili v tom pravěku, tak jsme si museli všímat. Mějte každý nějakou takový tancourek, co je, roluje pryč ode mě tak dlouho, a nepouštím, pryč až se udělá, taková jako smyčka na konci. Jo, to je první fáze. Tak. No, stačí kousek, než se jako rozjedete, než to pochopíte. Říkali? Líko. Líko, určitě. Líko. Kopřeva. Že má nějaký oblečení, že jo? Ale tady... Na rozdíl od těch sešek, tak souběru se našli kostrovní hroby. A tam bylo napsáno brdo, že jo? Já? No, brdo, tak schválně, jestli uhádneš, co z tohohle, to už je kalcovský stav. Když se podíváte, jaký máte džíny, nevím. U některých džínů prostě ty nítě jsou takhle křížem, krážem jenom. Tady taky vlastně tohle se taky někde říká brdečko, jo? Funguje to tak, že prostě se buď zvedne. A na závěr prozkoumali potraviny, které lovci mamutů na našem území mohli jíst, a naopak, které se u nás objevilo až za mnoho století. Ale jako uzená ryba, to dobře. Jo, tak to jo. Co můžeme mít? Jabka. Kokos nemůžeme mít. Jabka. Takhle, protože mrkev měli, ale nebyla oranžová. Byla takováhle bílá, anebo naopak tmavá. Kukuřice. Odkud pochází kukuřice? To je stejná rostlinka. Díky tomuto programu získali šestáci mnoho nových poznatků, které využijí nejen v hodinách dějepisu.